Doktora, na tohle. Cože? Řekni to ještě jednou. Fanka, drž mě! Maru! No, já už vlastně ani nemůžu. Já ti dám, nemůžu. Tak toho si vemeš, kdybych tě za tyhle ty vlasy měla dotáhnout na Národní výbor. Neser mě, blaženo! Takhle, nákupy za 100 tisíce, třikrát posíláme oznámení, že se vemete, se nevemete, se vemete, se nevemete. Já ti seženu doktora, takový terno, a ty řekneš, že si ho nevemeš. Toho si vemeš, jakože já se jmenuji já, to ti přisám!